Jenom ještě k té otázce, jak je to s tou minulostí, jak je to s tou starou kostí času. Nedávno jsem čet zase u Krišnamurtyho, že neexistuje, neexistuje minulost, neexistuje budoucnost, existuje jenom přítomný okamžik. Jenže když minulost byla krásná, tak ještě je, když byla silná naše každá ta chvíle, du-du-du-du-du, v lese, na horách, na břehu moří a ta-da-da-ta-da-da, pod hvězdnou oblohou. Když tam byly víly krásný, co s náma lítali, běhali a plavali, skákali, míče bouchali, vysoko na gorách ledovej v Prašanu a jezdili dolů nahoru, někdy taky ruku za ruku s náma chodili, pohledy po lipky doteky si do vyměňovali, tak proč bysme tuhle minulost jo zapomněli, jenom ty lidi, co mají vzpomínky plný. Bez slunce, bez energie divoký, chtějí zapomenout. A ta přítomná chvíle, jo, je krásná a silná právě proto, že mě je stočená, nadupaná a napružená, podobná, krásná naše minulost, všechny ty chvíle, silný, krásný, kdy se větla forem barev vůní dotyků. Ovšem, neměli bychom jako to přesně na to vzpomínat, aby to bylo znova, jak to bylo, to nemůže být, jo, samozřejmě. La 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 la. Ale stejně jako nikdo nemůže tu minulost, když se uběhla, ji nemůže jakoby anulovat. Tak ale může tu přítomnou chvíli, když je moudrý a odejde zase na ty podobný, ne ty samý, můžou být ty samý, ale oni nejsou samý, že jo, dvakrát do stejné řeky nevstoupíš, zase na břeh toho moře, zase na vrchol té hory, zase k břehu jezera, do hlubokýho lesa, a tam normálně da, naplní se to sílu minulosti znova. A přítomná chvíle na pěně moře času dopředu vyšpluchne. Thank you.
Když duše je silná, pružná, otevřená a tělem žhavým, teplým, rozehřátá. Kacířská myšlenka, že pokud potom tedy jaksi o takovýchto otázkách mudrují gurové a spekulanti, filozofové, kteří neběhají, neskáču, neplavou divoce v náruči země, náruči živlů, démonů, jo. Tak v nich prostě to ego udělá takovou fintu, přesvědčí je, že tedy jako palalalala se rozpustilo. A teď bacha na to. Protože ego, ta jiskra centra osobnosti, je opravdu jediná entita, jak říkají filozofové, jediné bytí, které skutečně jest trvale, neměně. Protože je jiskrou z toho nadosobního ducha, jo, který skutečně pochází z jiného časoprostoru. Je tady mimo čas a prostor. A proto jeho permanentní jako pána na bytí v nás, jako se dvádí nám jak v takovou iluzi věčné přítomnosti. To by byl nářez tady. A jenom když ho rozpustíme nebo odmrštíme v extazi sportovní, umělecké, erotické, magické, napojíme se na ty živly biosféry, živly země, ještě ty kosti, svaly, buňky, atomy, kvarky, hadrony v nás jsou zemí samotnou, jo, a ta se neustále promění, ale má paměť na všech rovinách, od atomů, kvarku přes buňky, molekuly, orgány, tkáně, morfogenetický pole tam jsou. Ty se prolínají navzájem, daleko, daleko, daleko do minulosti. To všechno, co je tvar, jo, přirozený tvar. To, že máme tu svoji podobu, jakoby, i přes desítky let, jo. To je nadupaný v tom morfogenetickém poli naší duše. Jako paměť, jako růst, jako postupná proměna našeho těla, jo. Tak jo, a ty, otázka samozřejmě, která každýho hned napadne, je jak to, že teda, když to ego, ta jiskra nad osobního ducha, která se samozřejmě v náboženství potom taky podobně zaměňuje za tu jiskru boží, jako za něco, co je věčné v nás. A to je ta jiskra, z který vystupuje veškerá abstrakce, logika, konceptuální myšlení,
euklidovská geometrie, algebra, aritmetika, aritmetika. Všecko, co operuje s veličinami a relacemi, jak říká krásně pan Neubauer Zdeněk, budiš mu jeho palalalala, nebe, jakékoliv si zvolil, a lehké, jo. Veličiny a relace jsou mimočasoprostorové, věčné, neměné. Stejně tak pojmy, rovnice a předměty, výrobky, artefakty, které jsou zhotovené na podkladě takovýchto náčrtů, návrhů, kopíráků, jak říká Matrixy, nejsou organického rostoucího původu, nevyrostly, udělány. A potom jsou průlomem jakoby tohle toho ega, toho nadosobního, do té jiskry zásvětí, logického, konceptuálního, neživého, průlomem jsou do našeho krásného, živlovýho, proměnýho, voněvýho, měkkýho, jistříkavýho, blištivýho, trpkýho, sladkýho, drsnýho, měkkýho světa přirozenýho, vyrostlýho, prožívanýho duší naší a tělem. A když se někdo teda ptá, proč jsou lidé různí, to znamená, proč mají různé charaktery, jo, a různá těla, těla jsou snadno vysvětlitelné, to je ta genetická variace, že jo? Prolívání různých morfogenických polí, jo? Tedy ta rodová nebo národová variace tvorem, anebo i když je tam nějaký to křížení, tak mezinárody, že jo? Nesčetně možností. Ale ten genetický kód, který vědci sekventují a čtou, je pouze stopou, je pouze jakoby materiální, informační, no pozor na to, je materiální tělesnou jakoby stopou nebo korelátem prolínání těchto nemateriálních informačních polí, které jsou ale proměnné, že by pořád rostou. Tím, jak se propojují, to jsou morfogenické pole rodu, kmene, národa, lidstva, jo. Ty do sebe zasunutý jako ty ruský panenky, jo. Jo, ale jsou proto teda charakterově odlišný, že právě ten vliv té boží jiskry v uvozovkách tedy toho analytického ducha, zásvětí, abstrakcí, na tu jednotlivou vyrostlou a v rodových líní utvářenou duši a na to tělo, jo, jednotlivé mají vliv a promění ho svým způsobem. Takže ten charakter je stopa toho střetnutí individuální
duše, tělo, jo, v historii vývoje rodu, jo. A slepením s tím nadčasovým já, že jo. Tak vzniká takový ten korelát v těle a v duši toho astrálního kognitivního já. Vzniká, jak já tomu říkám, zrcadlo duše, nálady a tóny, formy, barvy, pocity, city, které jako my nejradši máme, nebo který nás trvale jakoby naplňují, doprovázejí, tam cítíme tu svoji emocionální identitu. Stejně máme i tělesnou identitu, to znamená ty nejčastější vzorce pohybu, vnitřní prožitek tělesnosti, že jo, jedinečný. Samozřejmě taky psychosomatika, čili vliv těla na duši a duše na tělo. A to společně vytváří potom tedy tu skocečnou, jako dalo by se říct, jedinečnost naší bytosti, našeho charakteru a naší tělesnosti. A to, co se nás snaží zglajšaltovat, jo, přizpůsobit stejným pravidlům, stejným zákonům, stejným předpisům, stejným prachám, jo, počítání, měření, dodržování, smluv a tak dále, to je právě to ego, že jo, abstraktní samo. Takže minulost velmi zřetelně vibruje a vyní se v morfogenetických polích našeho prožívání, jo, i naší pohybové tělesnosti nebo funkcích, pohybech našich orgánů, tam taky je, jo, v těch řízených parasympatikem, jo, tam je to podvědomé, a i v těch pohybech vědomých, nějakých sportovních nebo pracovních, tam je prostě tradice, že jo, bez ní bychom se ani nehnuli, jo. Morfogenický pole tradice, který nás vedou dál. A ty jedineční styly, jo, pohybu u tanečníků, u sportovců, i u všech lidí, je to vidět nejlépe na chůzi, že nejsou dva stejné vzorce chůze, jo, že by se podle té chůze dal ten člověk rozpoznat jako mezi miliardami. To je jasný, proč, protože má individuální tělo. Tam je 600 svalů různých, asi 120 kostí, že jo, který vytváří jedinečnou kombinaci při pohybu vpřed, při chůzi třeba. Tak k tomu přichází ještě ta jedinečná duše, jo, který má různý nálady, city a. Některý má často, že jo, a to všechno působí taky na tu chůzi, že jo. Jak to krásně zapadá do sebe, všechny ty povely ega, jo, buď když se sami chceme jako zlinkovat do nějaký latě, nebo ty povely super ega, jo, přesto naše ego v různých
různých formacích, jako je armáda a tělocvik. To všechno je zase reglementací s obecněním, jo, prostě toho individuálního pohybu, individuálního těla do prostě mechanické, změřené pomocí relací a veličin definované podoby pohybu, jo. Sekvence pohybu. Tak to se potom dá dělat na počítači, že jo? Proto veškerý ty počítačový modely nemají ze skutečností ale vůbec nic společného. Zataženo pršelo, chladno bylo, teď slunce už tam je, volá nás. Tam nás zase obejmou ty tisíce dní, co jsou tam uchovaný, tisíce dní, tisíce vzorců, morfologických polí, krásy větru, stromů, slunce, břehů, listí, větví a našeho pohybu.